Asi všichni víte, co znamenají tyhle dvě slova. Online daters. Jungle, si chceš to radši vysvětlit? No prostě jednoduše dneska budeme sledovat online daters v Brookhavenu. Bude to doufám sranda. Online dater znamená prostě, že jsou to jakoby online randíčka. To znamená, že se prostě přihlásíte do Brookhavenu a můžete zbalit holku nebo kluka. Kdybyste si chtěli nějakýho takovýhle online datera najít, není problém. Každopádně my je dneska budeme sledovat. Ty vado, konečně brácho nějaká tajná akce, už se těším. Hele, ty jsi teďka pořád jenom mordoval s hejtrem a žádný operace nebyly. Jo, dneska to bude totální akce, kámo. Jako upřímně, myslím si, že s Jungle Sem si momentálně zasloužíme aspoň 3000 lajků, protože to dá strašně moc zabrat, než najdeme nějaký online datery. Hej, když jich je vlastně celý Brookhaven. OK, takže teďka musíme prostě najít někoho, kdo se chystá na rande, ne? No, to si myslím, že bude lehký, kámo. Nejtěžší bude najít někoho, kdo je z Česka. Jungle si, hele, dívej se na to, tohle je pro nějaký randící server. Asi jak říkáš, brácho. Když se totiž připojíte na tenhle Brookhaven server, tak tady nějaký týpek píše někdo rande. Kámo, je to Bacon. Hele, takže už určitě chce někoho zbalit. Já jsem si to myslel. No, každopádně ještě než přijde nějaká holka, protože tady na veřejným serveru je fakt hodně lidí, tak jsem si říkal, že ze sebe udělám holku a zkusím ho potrolit, ne? To je docela dobrý nápad, ale schválně to vyzkoušej, já tam pak přijdu, jakože ty jsi moje holka. A jo, mega dobrý nápad. Hele, někam se bys schovat, já se schovám tady a udělám ze sebe holku. Takže udělám takový magický trik. Tada, Jungle, si co na to říkáš? Hele, sleduju, zatím tam nikdo není. Brácho, to si děláš srandu, ne? Já jsem se skoro vyděsil. Dej mi pusínku, no, pořádně se tady po pusínku, jo. Co blbneš? Hele, nezapomeň, jo. Budu teďka k němu a zkusím nějaký nabalovací techniky. A to jenom proto, aby jsme si už oskoušeli, jestli tohle je fakt jako týpek, co se chystá na online date. No, OK, to jsem teda zvědavý, jestli tohle online randíčko jde. Já tady za sebou mám když tak Jungle se uši. Prej někdo rande. Myslí, tenhle týpek je teďka nějaký jako AFK. Ne, není, dobrý. Ahoj, ty máš jako zájem o rande? Já jsem dokonce to tady zamával. Hele, brácho, musíš zkoušet asi nějaký napalovací taktiky. Ahoj, půjdeš se mnou? tak jo. Dobře, klidně půjdu, ale mám důležitou otázku, kterou potřebuju zodpovědět. Platí na rande kluk a nebo holka? Každopádně mi napište do komentářů, kdo si myslíte, že na rande radši platí. Půl na půl, kámo, tenhle týpek je zastánce toho. Hele, já jsem holka a musíš snad za mě zaplatit. Tohle je první red flag, máme tady red flag, no jo. Jungle si to teda nevím, jestli by s ním nějaká holka šla, když se na půlku platí randíčko. Holky si vždycky nechávají zvat. No právě, tak jo, hele, zkusíme to, jo. Teda máme oba stejný názor, OK, budu trošku kecat. Určitě jsem pro, mám s sebou prachy, takže no problém. Teďka jsem zvědavý, ale co přijede za káro? No, určitě to bude chtít zbalit nějakou superkáru, to je jasný. Ale nevím, jestli tenhle, to srdíčko. Hele, tenhle týpek určitě nebude mít žádnou suprovou káru, ale uvidíme. Jedeme teda na date. Mezi tím, co pojedeme na rande, tak jsem si říkal, že ho překvapím, protože tenhle můj skin není úplně real. Jdu pro auto, paráda. Jungle si, hele, nezapomínej, jo. Za chvíli tam blíkneš a uděláš cirkus. No, tak to se neboj, brácho, já už jsem pěkně připravený. Jsem zvědavý, co tenhle online dater má za lubem. To já taky. To je moje fáro, spíš roje moje. Jungle si mě přijde jak nějaký uchyl. Teď tady má úplně takový, počkej, viděl jsi to, on vytáhl zbraň. Jungle si viděl jsi to? Ale prosím tě, Jungle si, jako trošku mě to vyděsilo, ale tak možná to má proto, že kluci mají ochraňovat holky, neboj se. Budu hnedka za tebou, budu ti sledovat. Dobře teda, tak jedeme. Ach jo, já se ho radši zeptám. A kam pojedeme? Doufám, že do nějaké hezké restaurace. No, zatím to vypadá, že jsme tady jakoby chytli nějakýho online datera. Počkej, co? Na pěkné místečko, neboj. Jungle si, já se trošku bojím. OK, ale jsem tam, sleduju tě. Dobře, sedl jsem tady nějakému úchylovi do auta, kterýho jsem si našel na Tinderu a valíme. Tak jo, pane úchyle, jsem zvědavej, kam pojedeme. Já tady těmhle samozřejmě online daterům v Brookhavenu vůbec nevěřím, ale je fajn, že ještě nezjistil, že jsem Dangus. Říká co, počkej, Jungle si? No, jedu ale za tebou, sleduju tě, ale upřímně vůbec nechápu, kam, hele, kam to jede? Já nevím, proč ho teď zastavil. Co to má znamenat? Já chtěla rande. Halo, já jsem chtěla rande. Počkej, co to? Ona
mě vytáhl bouchačku. Bracho, to je přesně to. Já jsem si tady domluvila rande, jakože já holka, a on tady na mě vytáhl nějaký sapík. OK, hele, jo, v klídečku, kámo, tohle začíná být docela děsivý. Mám jít prej za ním. OK, hlavně nestřílej. Mě tady Joker si normálně vyhrožuje týpek, a že mám jít nějak za ním, jinak mě odpráskne. Jungle si, já jsem teďka vyboural, počkej. No, tak jako na co mám čekat, co? Moment, co to jako je? To tady mám bydlet jako nějaký prase? Já nejsem žádný bouchal. Jak sedí? On mi napsal, ať si sednu. No, tak já teda sedím. Joker si, co to má znamenat? On tady normálně tenhle týpek